jsme si upletli tímto pružným vzorkem jedno hladce a jedno obratce dostatečně vysoký patent. A nyní začneme plést hladkým žerzejem, to znamená pouze hladce, stále do kolečka, a začneme střídat barvy ve spirále. Já budu začínat zatím tou barvou, kterou momentálně používám. Tady mám vlastně zadní část té čepice, to bude vzadu, to se potom zapošije tady tenhle ten cancourek, tímto budeme nosit tu čepici dozadu, takže nejdřív budeme plést stále tu antracitovou barvou, ale začneme měnit jehlice ze 4x5, tak jak je doporučeno v ajustační pásce. Takže tímto způsobem začnu přeplétat na jehlici číslo 5 a upletu první třetinu obvodu, to znamená těchto prvních 30 ok. Tak, prvních 30 ok mám upletených. Nyní začnu střídat barvy a budu dál přesouvat ze 4x5. Čtyřku odkládám, beru si 5. Odkládám antracitovou barvu, vezmu si růžovou barvu. A nyní budu vyměňovat i barvu. Nebudu přivazovat, nebudu uzlit, jenom si takto přidržím ten cancourek, který potom zapošiju, a začnu rovnou plést takto hladkým žerzejem, to znamená hladce. Tak, takto přepletu na jehlici číslo 5, druhou třetinu čepice. Tak. Tady si odložím si čtverku, tady si zatáhnu takhle za ten začátek, abych si utáhla to růžové oko. Obrátím si úplet zase o jednu tu třetinu, vezmu si další 5 do ruky. Jehlici číslo 5, vezmu si třetí barvu, v tomto případě fialovou. Opět si takto oddělím kousek cancourek, nepřivazuju, neuzlím, nic takového. Zbytečně by nás všechny ty uzlíky tlačily do hlavy. To se potom tady tento cancourek zapošije a tímto způsobem opět rovnou začnu přeplétat poslední třetinu obvodu čepice. Takže takto přepletu až k cancourku. Teď jsem se tady trošičku zamotala do těch přízí. Tak, takto. Budu mít přepletenou třetí třetinu. Budu opět u toho zadního cancourku na konci čepice zde vzadu. Odkládám poslední čtverku, beru si 5 a nyní budu pokračovat ještě jednu třetinu tou fialovou barvou. Tak, pletu fialovou barvou. Tak, nyní si tady utáhnu z té spodní řady tu šedou.
Nyní budu střídat barvy fialovou. Fialové klubičko si posunu takto doprava. Tady na mě už čeká šedá příze, jak vidíte. Tak, tu šedou přízi si vezmu do ruky. Vezmu si jehlici. Fialovou si takto tady podržím. A začnu plést tu růžovou řadu takto, tou antracitovou. Trošku si to přitáhnu na začátku. Nyní se vrátím k tomu prvnímu růžovému oku. Zatáhnu si za ten růžový cancourek. On není nějak připojený, není zauzlovaný, takže tady v té první řadě nám tam trošičku se zvětšuje to oko, ale to se potom v dalších řadách už objevovat nebude. A když potom tu přízi zapošijete, tak už to vidět nebude. Tak, nyní si přepletu třetinu. Už mám všechny jehlice číslo 5. Tak, nyní jsem. Tady si zase zatáhnu za tu růžovou. Tak. Nyní jsem se dostala k tomuto. Po upletené třetině na mě tady čeká růžová příze. Tady ten fialový cancourek, ten si nespleteme. Ten pouze budeme zapošívat, ten teď nepotřebujeme. A máme zde v tomto místě dvě příze. Růžovou a antracitovou. Antracitovou jsme právě dopletli, růžovou si bereme. Trošku si tady vymotáme ta klubička, kudy nám vede to růžové klubičko. Tak to si to podeberu. Tak, dám si ho na pravou stranu, to růžové klubičko, vezmu si jehlici a budu nyní plést růžově přes tu antracitovou. Takto. Opět to první oko je takové volné, to si i hned takto utáhneme zpátky, to je ten cancourek, ten počáteční. Ten nám už potom nebude dělat neplechu, pouze v první řadě. A tu antracitovou řadu přepleteme takto tou růžovou. Upleteme opět třetinu. Jakmile upleteme tuto třetinu, ocitneme se zase vzadu na té čepici u počátečního cancourku. Tak. Vidíte, to je ten šedý, ten začátek. Nyní se podíváme a zde na nás žádná příze nečeká. Takže zde opět upleteme o tu jednu třetinu víc. To je to místo, kde se nám vždy ta spirála pootočí o jednu třetinu. Tak, tímto způsobem dalších 30 ok upleteme růžově. Přiblížili jsme se, dopletli jsme třetinu, opět se podíváme, zdali na nás tady něco čeká. Ano, čeká na nás tady fialová, cancourku si nevšímáme, čeká na nás fialová, takto si vždy trošku překřížíme ty příze, vezmu si tu fialovou a budu plést další třetinu. Tak. Tak, blížíme se ke konci třetiny. Jestli máme nebo nemáme střídat barvy, poznáme podle toho, jestli nás tady bude nějaká příze čekat. A taky podle toho, že ještě jsme nedorazili k tomuto cancourku.
Takže nyní se podívám. Mám tady dvě příze, jednu antracitovou a jednu fialovou. Fialovou jsme teď pletli, takže si prohodíme za antracitovou a pleteme další třetinu antracitovou přízí. Klubičko si takto posuneme, vezmeme si antracitovou a pokračujeme. Upleteme třetinu antracitovou barvou. Tady si zase trošku přitáhneme. Nyní se ocitáme na konci třetí třetiny, na konci, respektive na začátku, u toho zadního cancourku, kterým jsme začínali, u té šedivé. Tak. Nyní se podíváme, jestli tady na nás nějaká příze čeká, nečeká, takže budeme pokračovat v pletení další třetiny antracitové. Tak, tímto způsobem. Tak, přepletla jsem další čtvrtinu. Čeká tady na mě tato růžová. Takže nyní budu plet znovu růžovou. Zde na mě čeká fialová, takže budu plést potom fialovou. Tady potom zase fialovou znovu a vlastně tímto způsobem vždy pootočím do spirály ty proužky. Takže nyní na mě čeká růžová, beru si růžovou. Jakmile budeme mít upleteno více těch řad, tak se na to potom podíváme a už to tam bude vidět, respektive naopak nic tam vidět nebude a to je právě to, o co my usilujeme. My usilujeme o to, aby při střídání těch proužků jsme neměli takový ten ošklivý odskok, to znamená, aby nebylo vidět, kde začíná jeden proužek a kde druhý proužek končí. To právě dosáhneme tady tou spirálou, protože kdybychom vždy dojeli tu řadu k tomu cancourku dozadu a vyměnili si přízy za jinou barvu, tak by vzadu ty schody byly vidět, zatímco při této metodě pletení vidět nebudou. Tak, tak to si vždy vyměním ta klubička, abych si to trošičku srovnala. Teď se zase sem podívám a vidím, že tady na mě čeká, končím růžovou a čeká tady na mě fialová. Takže si tu fialovou takto vezmu a pletu další třetinu fialovou. Tak, podívám se, jsem u cancourku, to znamená, nyní přízi měnit nebudu, ani tady na mě žádná nečeká, ta na mě čeká až zde, takže pokračuju v tom pletení další třetinu fialovou. Pokud budeme plést na kruhových jehlicích a ne takto na ponožkových, tak si ty třetiny označíme značítkem.
Vždycky, když přijedeme k tomu značítku, podíváme se, jestli tam na nás čeká příze. Pokud ano, vyměníme barvy, pokud ne, pleteme dalších 30 ok. A tím posuneme spirálu o 30 ok, pootočíme tou spirálou. Tak, dopletla jsem další třetinu. Podívám se, čeká na mě tady šedá. Takže začnu plést. Fialovou zde nechám a začnu plést šedou.